Hi everyone, I'm Teresa the teacher. Podíváme se na sloveso být, to be. Taky zjistíme, co je to takzvaný apostrof, jak se používají takzvané stažené tvary a k čemu jsou. A protože člověk se strašně málo učí jenom posloucháním nebo jenom čtením, tak poslouchejte, čtěte, opakujte, používejte. Vždycky něco vysvětlím, pak ukážu příklad ze skutečného britského nebo amerického filmu nebo seriálu. A na konci bude něco jako testík, bude tam cvičení se správnými odpověďmi. Takže dělejte si poznámky, opakujte si to po mně, buďte aktivní. Hladné věty, to znamená ano, je to tak. I am, já jsem. You are, ty jsi. He is, on je. She is, ona je. It is, ono je. We are, my jsme. You are, vy jste. Podíváme se, že ty jsi se řekne you are a vy jste se taky řekne you are. V češtině máme rozdíl mezi tykáním a vykání. Pro ně ne, je to prostě you. They are, oni, oni, ona, jsou. Vidíte, v češtině je to těžší, je rozdíl mezi oni, oni a ona, v angličtině ne, prostě jsou they. They are. Dáme si příklad ze skutečného britsko-amerického seriálu. To je ze seriálu Good Omens. I am an angel. You are a demon. Zkuste si to přeložit do češtiny. Co je to česky? I am an angel, you are a demon. Česky to je, já jsem anděl, ty jsi démon. Vidíte tam, I am, já jsem, you are, ty jsi. Další seriál, Peppa Pig, prasátko Peppa. Vypravěč nám říká, it is a very big fish. Přeložte si to do češtiny. It is a very big fish. Česky to je, je to velmi velká ryba. Je to opravdu velká ryba. Super, tak to by nám šlo. Kladné věty, stažené tvary. Podívejte se jenom na ten levý sloupeček. I'm, you, he's, she's, it's. Co to je? Co je ta čárka? Ta čárečka nahoře se jmenuje apostrof. Zkuste se podívat na klávesnici, kde máte apostrof. Mělo by to mít někde kolem enteru. Já to mám vlevo od spodní části enteru, ale musím zmáčknout shift, aby mi to udělalo apostrof. Najděte si, jak se to píše na vaší klávesnici. Ten apostrof se dává místo nějakých chybějících písmenek, právě v tady těch stažených tvarech. Používáme tady ty zkrácené tvary jako I'm nebo you, místo I am, you are, ty dlouhé, to jsme viděli před chvilkou. Častěji. Používáme častěji ty stažené, krátké tvary než ty dlouhé verze. Lidé jsou líní, takže říkáte i vy určitě třeba brýden nebo byl tam, místo byl si tam, tak to byl tam, místo byl si tam, to je podobné jako třeba I'm, místo I am. Jsou líní říkat všechno, říkají to zkráceně. Stažené tvary se používají, když mluvíte. Pořád. Kdo pořád používá ty dlouhé tvary, zní jako robot. Příklad, podívejte se, co říká robot. I am a robot. My name is Karel. It is nice to meet you. I am. My name is. It is nice. Pro robota je to normální, ale kdyby takhle mluvil další dobu člověk, tak to zní strašně nepřirozeně. Mají o tom vtipy. Ve sci-fi se vtipkuje. Používá samé dlouhé tvary nestažené. To bude určitě robot. Vážně, viděla jsem to několikrát. Takže používejte ty zkrácené s tím apostrofem. Hlavně, když mluvíte, tak říkejte ty zkrácené. Když píšete dopis kamarádovi, tak taky všude hoďte ty zkrácené. A jenom když píšete formální dopis, třeba motivační dopis, když žádáte o práci, tak tam dávejte ty dlouhé, žádné apostrofy. Ale jinak všude dejte ty krátké, bude to znít líp. Kladné věty, stažené tvary. Jak to teda vypadá? I'm místo I am, já jsem. You místo you are, ty jsi. He's, she's, nebo it's. Pro on, ona, ono je. Ne, he is, she is, it is. We're,
Místo we are, my jsme. You, místo you are, vy jste. A there. Není tam j, není tam i, je tam jenom dlouhé e. There. Oni, oni, ona, jsou. Vystrkuju hodně jazyk, jednak mě je ten jazyk poměrně dost vidět, když mluvím, a potom je to normální zvuk, v. Hodně vám nakonec video na to, jak se říká správně, d. Je to anglický zvuk, češtině ho nemáme. Oni, oni, ona, jsou. Zase, příklad ze skutečného seriálu. I'm Peppa Pig. Co je to česky? To snout, to znamená zachrochtá, to si nevšímáme. To je I'm Peppa Pig. Znamená to, jsem prasátko Peppa. Velmi známý příklad z Harryho Pottera a kamene mudrců. You're a wizard, Harry. You're a wizard, Harry. Česky to je? Jsi kouzelník, Harry. Výborně. Zelího krále. That's very good. That's very good. To je česky. To je velmi dobré. Záporné věty. To znamená, ne, není to tak. Dáme si ty dlouhé tvary, co říká robot, pak se podíváme na ty stažené tvary, co říká normální člověk. Záporné věty. I am not, já nejsem. You are not, ty nejsi. You are not, he is not, she is not, it is not, on, ona, ono, není. We are not, my nejsme. You are not, vy nejste. They are not, oni, oni, ona, nejsou. Protože normální člověk takhle nemluví, tady jsem našla jenom jeden příklad z Ledového království. And my sister is not a monster. To je česky. My sister is not a monster. A moje sestra není příšera, monstrum. Jdeme dál. Tohle jsou stažené tvary od záporu. To je zkrácený způsob, jak říct, že to tak není. I'm not, já nejsem. I'm not. You're not. Jeden způsob, jak to zkrátit. K tomu you, jako ty, přilepíme zbytek z toho a, udělá to you a zbyde nám not, jako ten zápor samotný. A nebo you necháme samotné a not slepíme a udělá to aren't. Buď můžu říkat you're not, anebo you aren't. Oboje se používá. He's not, she's not. It's not, slepím to he, she nebo it s tím zkráceným is, he's, she's, it's, not. A nebo he, she, it isn't. He, she, it isn't. Is, slepím s tím zbytkem not, isn't. We're not, a nebo we aren't, we aren't. You're not, a nebo you aren't. A nebo they're not, anebo they aren't. Vím, že to vypadá jako past, jsou dvě možnosti, ale lidi jsou strašně kreativní, když se jim nechce říkat všechny zvuky. Proto si vymyslí jakýkoliv způsob, jak mě to zkrátit, hlavně když to nemusí říkat celé. Příklady. Opět prasátko Peppa. It's not a dinosaur, George. It's not a dinosaur, George. Co to znamená? To není dinosaurus, George. Zase Good Omens, britsko-americký seriál pro dospělé. I'm not an idiot. Co to znamená? Samozřejmě, nejsem idiot. Super, nejsem idiot. Otázka. V angličtině se otázka dělá tak, že nějaké užitečné sloveso, gramatické, to je tady to být, strčíte před toho, co to v té větě dělá, před podmět. Takže to nebude I am, jako já jsem, a bude to am I? Sam? Nejdřív am, potom I. Are you? Si? Is he? Is he? Je? On? Is she? Is she? Je? Ona? Is it? Is it? Je to? Are we? Jsme? Are you? Jste? Are they? So? Příklad z Aladina. Are you crazy? Co je to česky? Znamená to si blázen. Crazy je bláznivý.
A Mamma Mia, to jste nečekali, že? So, who is your dad? Sam, Bill or Harry? Co to znamená? Who is your dad? Znamená to, tak kdo je tvůj táta? Tak kdo je tvůj táta? Sam, Bill nebo Harry? A ještě jedno prasátko Pepa. Where is the queen? Where is the queen? Česky to je? Kde je královna? Kde je královna? Podíváme se na cvičení. Vy si zastavíte video, přepíšete si ty české věty do sešitku na papír, vedle toho si napíšete, jak byste to řekli anglicky. Všechno jsme teď viděli, všechno je to z těch filmů a seriálů. Pak si to pustíte znova, podíváte se na ten zbytek, kde jsou odpovědi. Zastavte si to teď. Tak, jsme zpátky, takže vám ukážu odpovědi. Řešení jsou, kde je královna? Where is the queen? Where is the queen? Jsem prasátko Peppa. I'm Peppa Pig. I'm Peppa Pig. Nejsem idiot. I'm not an idiot. I'm not an idiot. Jsi blázen? Are you crazy? Are you crazy? To mi můžete říct, až vám rozdám test. Are you crazy? To je velmi dobré. To řeknu já, až ten test opravím. That's very good. That's very good. Já jsem anděl, ty jsi démon. I am an angel. You are a demon. Tohle bylo video na časování slovesa pít. Napište mi do komentářů příkladovou větu z filmu a seriálu, co se vám líbila úplně nejvíc. A pokud se vám video zdalo užitečné, dejte mu like, komentujte, odebírejte ho na YouTube, doporučujte mě ostatním. And that's about it. Thank you very much and see you next time.